V následující reportáži se půjdeme podívat do zákulisí reality show Vyvolení. Život je tam totiž podobný jako ve vile. Režiséři i střihači tam doslova bydlí, tráví tam 24 hodin denně a stala se z nich velká rodina. Tak samozřejmě jako je život ve vile nějaký a jsou tam nějaké emoce a nějaké vypětí a napětí, tak samozřejmě takový život je i v zákulisí a štáb tam spí a ráno si dělá kafe stejně jako Vyvolený a docela dřou taky jako Vyvolený. A taky ležej někdy v noclehárně jako Vyvolený ve vile, takže možná, že tam není vůbec žádný rozdíl. Na tomto projektu pracuje početný tým režisérů, střihačů a kameramanů, kteří věnují svůj veškerý tomuto televiznímu pořadu, a to plných 5 měsíců. Mezi nimi se objevili i režiséři z televize Pardubice. Tady žádná malinká běžná činnost vůbec žádná není. Nejtěžší je asi střižná. Opravdu tam člověk musí vydat opravdu velkou energii. A v režii musí vydat zase opravdu postřeh a snažit se mít ty záběry, které opravdu ty diváky budou bavit. Já myslím, že nejsložitější je udržet celou dobu pozornost, sledovat dění ve vile, kontinuitu a stříhat 12 hodin. Tak ve štábu jsou lidi z celých Čech a Moravy, jsou tady lidi z Budějic, z Děčína, samozřejmě ze Zlína, z Břeclavy. Vůbec to není tím, že bychom v Pardubicích měli úplně dostatek pracovních sil, ale pokud prostě se jedná o projekt takovéhoto významu a takovéhoto rozsahu, tak je hold potřeba sil. Tento projekt si vyžaduje dokonce více techniky než celovečerní film. Tyto kamery zabírají Vyvolené 24 hodin denně, ve všech akcích, ve všech momentech, ve všech příhodách. I moderátorka Diana Kobzanová se tu cítí jako doma. Svoji práci má ráda a věří, že i třetí série ponese velikou diváckou sledovanost. Všichni mý známí neustále tvrdí, že se nekoukají, ale kdykoliv, kamkoliv přijdu do nějaké společnosti, ať už je to na přehlídce nebo prostě jinde v práci, tak se mě všichni ptají, jako jestli kdo vypadl a kdo teda jde do duelu příště a co bylo novýho a jak to dopadlo tam to, co viděli v té rekapitulaci. Takže tím se vlastně prořeknou, že to sledujou. Takže já si myslím, že ono zase v té televizi nic moc extra neběží, to si řekneme na rovinu, takže na ty Vyvolený si myslím, že v podstatě koukají skoro všichni. Jako poslední odešla z vily Georgina, dlouho se tam sice neohřála, ale už se opět těší do reálného života. Až budu úplně v reálném životě, tak to poznám, nějaký dopady mýho chování ve vile, to ještě uvidím, ale cítím se dobře, protože jsem tam viděla samozřejmě známý, viděla hlavně svoji dceru, která pokynem pojď domů mi dodala energii, že jako se těším, no. Zatím není jisté, že bude i čtvrtá série Vyvolených. Pracovníci by si však tuto velkou zkušenost rádi zopakovali.